Ahoj kluci a holky, vítejte na Přírodovědecké fakultě na katedře biologie. Jmenuji se Martin a tady je moje kolegyně Barča. Ahoj. Dnes vám ukážeme práci s rostlinami. Ukážeme vám nejdřív množení rostlin ze semínek, potom vegetativní množení, něco málo vám řekneme o sukulentech a jejich množení a pak se podíváme na semínka zblízka. Takže první, co bych vám chtěl ukázat, je vlastně příprava klíčení semínek. Stačí nám k tomu jakákoliv podmiska a vata. Vatu si začátku pěkně navlhčíme, aby vlastně nám semínka nevysychala, protože klíčky potřebují být neustále mlhku. Zvolil bych například hrášek, který mají všichni děti rádi. Je sladký a dá se pěstovat i na balkóně. Semínka rozložíme a přikryjeme zase vrchní částí vaty a opět zalejeme, protože kořínky nemají rádi a klíčky nemají rádi, když se na ně vlastně svítí sluníčko, které by je mohlo vysušit. Klíčení nám potrvá cca týden a je důležité udržovat vlastně vatičku celou dobu vlhkou. Občas můžeme zkontrolovat odkrytím vrchní části, jestli se nám už rostlinky nevyklíčily, a nedoporučuji nechávat tam vlastně v té vatě ty semínka příliš dlouho z důvodu toho, že by nám mohly hodně prorůst tou vatičkou a pak bychom mohli kořínky poškodit. Dále tady máme semínka brambor, kterou jako semínka moc lidi neznají, většinou známe hlízu, která vlastně, když ji zapomeneme včas sníst nebo uvařit a vidíme klíčky, tak si s ní můžeme snadno poradit tím, že ji zasadíme do květináčku a ona nám vlastně takhle krásně vyraší a květináček nám proroste krásně bramborama. Brambory mají vegetační dobu cca 3 měsíce a za 3 měsíce si vlastně můžete, až vám zaschne nať, vyndat domácí brambory. Teď vám ukážu ještě způsob, jak si připravit jednoduchou sadbu. Bude vám na to stačit vlastně plato od vajíček a roličky od toaletního papíru. Vezmeme si jednoduše semínko, roličku si nastříháme na třetiny, dáme do nich sadbovou hlínu, vložíme semínko, trošku přihrneme hlínou a zalejeme vodou. Po týdnu až 14 dnech nám vlastně začne vyklíčit rostlina a vyjedou nám děložní lístky. Tady jsme si zasadili hrášek, na který si budeme muset počkat, ale tady máme salátovou okurku, která byla před týdnem zasazená. A tady máme 14 dní staré rajče, u kterého už vidíme krásný kořenový bal a může se dát vlastně do většího květináče a může se pověsit klidně na balkón a budete mít přes léto krásná, dobrá, čerstvá rajčata.